protože mě v roce 1989 bylo 15 let, tak úplně nemohu posoudit ten slušovický zázrak v pravém slova smyslu, pouze zprostředkovaně. To znamená, on něco pro ten kraj udělal, ať už to bylo za jakýchkoliv stranických okolností, či dokonce tajných služeb. Nicméně jeho koncept hospodářství, který tehdy tady předvedl, jako nějaký koncept socialismu s lidskou tváří, která motivovala lidi k nějakému výkonu, to je něco, co na tehdejší dobu bylo určitě pokrokové.